špagety s mušlemi a lapulet. Mořské mušle neboli slávky se zatím v české kuchyni málo používají a je to škoda. Pro jejich vynikající chuť a jednoduchou přípravu bychom je měli rozhodně vyzkoušet. Mušle se prodávají nejčastěji mražené a my je pomalu rozmrazíme. Dále potřebujeme kromě mušlí ještě bílé víno, smetanu, mladou cibulku, vejce, olivový olej, sůl a koření. Na oleji si pomalu opražíme mladou cibulku pěkně do zlatova. Přidáme rozmražené mušle, chvilku dusíme a až pustí šťávu, přidáme sůl a trochu pepře se špetkou tymiánu. Opět zamícháme, ale krátce, aby se šťáva úplně nevydusila. A hned přilejeme bílé víno. Uvademe do varu a ještě chvilku mícháme. Pomalu přiléváme smetanu s rozmíchaným vejcem, aby se omáčka stále vařila. Špagety máme už nachystané a tentokrát je přidáme k hotové omáčce přímo na pánev. Je to vynikající a cítíte při jídle vůni moře.